volá. A já už se moc těším a co víc, mám dokonce i zbaleno. Taška má sice asi plus 30 kg k tomu, co by měla mít. Každopádně to nás nezastaví. Jo. Já už myslím, co zaskýpím. Ne, neděste se. Terko. Nejvýraznější postava rumunský dějin je dánský náčelník Dečebálio, který Ale tam nikde tak nic. Já si pamatuju na tu druháčku. Prostě takový... No, přesně, no. Tak to tak jako vypadá. To tak. Jsme v Temešváru, luxusně vyfoceni, pod deštníky. Musím si projít na Wi-Fi síť. Ano. Davíček. Jak to? My se nacházíme v parku Bigard. Je to národní park a je tu krásný vodopád. Ale už jsou nahoře. Tam co vede? Jistý. Kdo? Teres. Já to jde. Jdem tedy. Bolí to, au. Toto video se bude jmenovat Jak jsem utopila kameru. Hned první den zájezdu. Kolik může mít ta voda stupňů? V pořádku. Díky. Bože, to je jak ledový.
Tak co tedy? Umírám. Jste operátor, tak to se nedoplatíte, jo? Tam tak tohle je teprve permakultura. No, my se o tom bavili, ne? Poprvé v novém domově. Samé pozitivní ohlasy. No ale, no tam je, ta další zahrada, to je naše, tam je taky výhled, ale tam jsou prasata. Nové osídlení. Rozumíš, že to tady co se týká? Je. No jo, tady je prostě, tady jde fotit fakt všechno. No to jo, protože já tam mám jak to pozadí, tak vás. No tak. Usně, slaní. Žuna tak nebezpečně fůní. A víš, ne? Tady pojď taky. Jako Chci taky sednout. Jako správná babča. On pozná, že to je člověk a ne sloupek. Ale už má blechy. Do 30. června. Je to kuřák. Jsem zhodusila. Možná se to nedejchat, aby mi to neklepalo. A skoro jsem umřela. Dobrý den. A zrovna ten tvůj. Je.
to je škoda, já se omlátil maličko. Když ho budeš to posílat, tak... Teď ho musíš poslat, aby to nevypadalo blbě. Tam ne. Malej kostelíček. Fotíme ho. Já asi natáčím. Tak asi do háje. Ty vole, ten luxusní počasí. To je bájo. Tam můžeme jít, ne? Určitě. Když tam můžeme? Proč ne, že? Náš pytlej se může. Proč já tak měla dobrý kam. To je jako fakt. Teď mi tady bude... Abych šel možná poslat ten pohled. Pojďte se podívat. Auta ne, pojďte se, prosím. No, a je moc dobrý, je nepochutnej. Klidně si sem vyjďte. Pravá koza. A za tím autem musí být. To mě líbí na koza. Pohledy už máme napsány. Poctivě. Krásně. A vhazujeme do krásné schránky. Jo, naschle doma. A tohle je ten idiot, co se točí, když vhazuje dopisy do schránky. Natočím, jak se baví naše mládež. Hra hodná vysokoškoláků, vůbec to nechápu. A my jdeme pro peníze. Musím si natočit naše první a zřejmě nejlepší ubytování v Banátu. Spolu s jeho obyvateli. Nezabít se. Tady jdeme do koupelny. Tady je koupelna. Mimochodem samorozžínací světlo. Ale to je? Co to je? Komentář. Za chviličku vyrážíme na obrovskou túru, 15kilometrovou. Je krásný počasí, myslím, že nám všechno přeje. Krásně jsme se vyspali, snídaně výborná a předávám slovo Roze. Myslím, že všechno podstatné bylo řečeno a doufám, že si zažijeme nějaké dobrodružství, jako včerejší lezení oknem a lezení na ní. Lezení kamkoliv.
Energie. Odcházíme z Rovenska. Kejkla se to tak, protože táhnu velký batůžek. Těžký. Na ruce. Ale ty, tak ten je parádní. To je zepředu čumák. No tak to budete ta nadšená, až to uvidí. To pozná, ne? Jo, asi. Nekecáme ti do natáčení. Tak to není schopen zachytit, že? Ale jsou takový sociální. Proč říká, že máme stát? Je jasný, že chce hrát hru, víš? Jinak by nevěděl, že máme stát. Lenča papa. Ani nešli. No jasný, jo. Jako kdyby to byla nějaká změna. Ruce takhle. Takhle? No. A koukej se do nebe. Ježiš. Děkuji. No tak jako. Jestli to je jeden z těch spadnutých stromů. Kde je pane? Tamhle. Hlava je boží. Zdoláváme. Překážky. No, do nich padáme, tak. Takže tohle budeme zdolávat asi bez kamery. Evidentně. Tamhle je had, dobrý. Kde je had? Já asi nevidím. Tady leze. A jo? Ono to leze. Takže Tereska už si nabrala. Tady. No a už ale to vypadá, že se blížíme, kam směřujeme. Bez dalších větších ztrát. Tady by snad měl být vodopád. A tamhle další brod. Já se nemusím přezouvat, já už mám mokro. Přechod vody mokrou nohou bez bot.
Jo, tak mají dělat. A já myslím, že ne. Příležitost pro koupání. Začalo nás to totiž zřejmě bavit moc. A tady to zvládneme, ačkoliv s kamerou. No, challenge accepted. A tady už to je na koupačku. Kteří ještě přelézají, kteří ani nepřelézají, někteří už papají. To že ještě nemám to. Chceš bitvu? Počkej, to taky bude. To zase to je příjemný. Vzhůru do nebes a ještě dál. Jak jenom zaznamenat obří převýšení. No jo, Lana, vidíš, to spustíme, Lana. Závisláci. Ťapkájem. Očeň charašo. Tak snad, abych to ukončila. Tady to rozmixují s nějakým ovocem a byty. Je to tady výživný. Ještě potřeba vychodit plahočivou skupinu. A jsme v Gerníku. Tady bydlíme v Gerníku. To je naše kadibutka. A jeden statečný. Tady je naše koupelna. Korítko. A sprcha s paravánem. Je tam. Tady je Tereska, která už se jde podívat do druhé chalupy, kde bydlí dálkaři. Tady teda bydlí ještě páni řidiči. Zatímco ostatní vegetí, my natočíme naše ubytování i zevnitř. Předem upozorňuji na obrovskou horu oblečení, která tam je uprostřed pokoje. Ta je moje. Bum. Dobrý. Ještě 10, ještě máš čas, promiň, omlouvám se, jsem tě zbudila. 10. Jo. Musím tam být 8. Ne, v 11. Jsem jako zmotená. Na snídani už jsme byli. No, tak já už zase odcházím. A? Co nám řekneš? Nic, jdu fotit ven.
Určitě, že SLčku to teda už Jo. No spíš za půl hodiny, nebo člověk nemůžeme jít do 11. Řekněte mi své dojmy, prosím. Tamhle se pasou krávy. A je to vážně nádhera. A těšíme se moc do kostela. Ale výhled byl lepší v předchozí vesnici. Tak to vystřihnu. Stěžování se vystřihávám. Je zhruba 30 stupňů, ale všichni téměř jsme odhodláni v kalhotech, dnes jdeme do kostela. To už pak nebudu radši fotit. To nebylo být. Teďka jsem slyšela, že na kopec, nebo za Já kopec, tak asi bych vám říct. a o tom tu každý dom v Půlkách chce. Ale ještě se uvidím. Tolik k programu. Čau, ten. Chystáš se taky? Hlava pomazaná. Hlava, no. Tyjo, ty Tam skáčí trochu, ne?
Výborně. To je další kopec. A co to je tam, ta osada? Obrovská vesnice rumunská. Rumunská, aha. Tam je dokonce pravoslavný monastýr, úplně na konci, jak vidět to údolí. Mezi těma dvěma stromama tady, jo, tak to je monastýr, no. A zatím vidím hladina Dunaje. Je vidět tady očí, jo. Jdeme za monastýrem. Dáme krátký Říkali většina těch lidí, kteří tady, jako Trabantů a Škodovek, kteří tady zůstali opuštění, bylo hodně. Někteří přeplávali, někteří ne, protože oni myslí, že to není chráněné, oni celkem dobře to monitorovali a ty plavce na těch nafukovačkách všim tak chytali takový. Ono se tady jako tam je taková blbá rokle, no, půjdeme ještě na její hranu. Projdeme tam a to zjistíme, co není. Radši to rukli v obě, tady to padá takhle na ty dvorci a mohlo by to být. Tak tu máme psinec. Dokonce se zakousnut. Jaká drama. A psí války se přesunou. Jdeme pro Slivovici a Višňovici. Mrtví psíci. Půl litr Slivovice, půl litr Slivovice. Co? Já mám půl litr třeba ještě, když tak tady sladný hlavně třeba jinou. Ono to bylo trochu dalo práci, než se připravili každý, jak... Teď nevím, kdo jak to jste chtěli. Takže... Někdo chtěl tak asi 2 višňovky a jednu si... Jo. Tak to je 250 korun. Jestli máte drobný, protože... Já to mám za 200, takže já to mám taky. Taky. Já taky. Jo. Tady je 2 višňovky dále. Kdo chtěl 2 višňovky, takže je 200. Takhle, děkuju. Kdo chtěl... Domácí višně, Tak to je... ale sazenou doma na zahradě. Krásná, Letos mají málo. A jak to mají višně, dá si to do nějaký nádrže, do kolik chcete jako do toho dát. Dá se tam potom, nevím, se dá si ty višňovky udělat. No. A dá se cukr a pak přesto si dá nějaký, jako, buď by to byl ten, A kdo chtěl, jak to říkáme, jo, tak to je 100. co je alkohol jako 100%, víte, jako, ale my to neděláme, my to děláme přepalovanou spalenku, víte, to má až 60-70 stupňů. A pak ji pokryjeme ten cukr s tou pálenou kořálkou, dobře, a necháme to 3 dny stát. A ono vytáhne z těch výšních ten cukr a vytáhne tu chuť z těch výšních a pak si tam do toho ještě dodají kořálka. A tady to se doslazuje, potom ještě to doslazujete, nebo ne? My to tam ale podle chutí to ještě drobánko doslazujeme. To si ještě ochutnáte, jak vám to bude. Tak, já myslím, že to je. My jsme nechtěli moc doslazovat, no, ale tak víš, super. 500 litrů slivovice se udělalo. A vy se chystáte do Čech? Že a ty český peníze, jako jen tak? My tam chodíme do Čech jako na návštěvu. Jo. Tak je máme, když tam jdeme, tak máme, jako nemusíme tady měnit. Nemusíte měnit. Já tam mám bratra, sestru, mám tam maminku ještě. A kde přesně? Jsou na Plzensku. Vy odkud jste? Hradec Králové. A je Vildu, pána Vildu znám dobře, protože on tady často jezdí do Trňáci, tak říká, dobrý. Dobře, děkujeme. To tam natáhnu, jo. Mějte se. Jaminko. Můžete. Kolik vás je, já vám dám tady Chybí mě rejže, už hodně dlouho. Máme, že jo.
No jo, není tam. Já mám zbyteček. Spokojená? Jo, já už se nemůžu dočkat. Tak, posílám. Je tady chleba, jo? Tak to bylo hodně trapný. Žrout výpravy. Míša. To jdem. Yummy. Co to Amigo má? Hele, Amigo něco kořistil, hele. Na snejtáce jako kořistil, chudák, a jo, sežere a zabije se. Jak běž? Šťastný chudák. To nesmí to dávat tak najevo, že? Ne. Máš pokrovýho hráče, co? To Michali. Tedy. Zase. Kolik nás já? Černej Petr. Černý Váňa. Právě odcházíme do jeskyně Kerniku a jsme hrozně zvědaví, jestli to bude jeskyně s pavoukama nebo bez pavouků. Hlavně Terka. Jinak Terka nepůjde. Řešíme pavouky. Tak jo. A jinak toto mělo být vzrušené. Vzrušující. Tak můžeš. Upoutání. Tak. Velkolepé zakončí. Ano, mělo to být něco jako jdeme do jeskyně, moc se těšíme. Takže to bylo ono. A tak. Už se nemusíš točit. Ještě dám jako úvodní otázku. Ukažte to na kamerku. To mě tady tak vystřelí. To je skvělá, nadšená. Ťapkáju v teniskách, co si chci vzít zítra. Kabel. A opět těžko zaznamenatelné převýšení. Pozor, větvička! Pozor! Sejmula tě! Ježiš, promiň! A větvička přesně, jak je to pleska. Ty brďo! Už jsme tady. No po kolenou. A tak odvážně. Ona se nekoukne, jestli tam jsou ty pavouci. Jo. A tam nejsou ty veliký, jenom takovýhle. Jo, v pohodě. Takovýhle. Teďka jsem se dotáhla v zime. Ježíš, co natáčí. Já taky. 1, 2, 3. 3, no. Ježíš, Terezo. Aha, dám tamhle ze... Opačně to jde taky. No tak. Co říkal? Aha. Přitom na inzerátu bylo prostorné 3+1, že? Tak jo. Dneska už se taky chystá. Co vyřídit? Čau tady. Vyřizuju, že jdu do jeskyně se podívat poprvé. Nepozůstali. No ale tím pozůstali. No. Za chvíli se vrátím, takže v pohodě. Že někomu to může slušet ještě jednou. Někomu to slušet nemusí. Ale nevadí. Tady teď plavou. Tudy. Aha. Jo, ale to je to docela hustý. Tady natoč nás. Já vás natáčím. Tady je to hustý. Les. Tak, to je, ono už to začíná jako, no.
Tady taky dívej. Co to začíná? No, už to začíná jako dělat si ten krátník. Ten stalon. Kolik desítek let myslíte, že to takhle začíná? Dobře, no právě se na to jenom šmatlat, no. Takže jsme zničili. A proč já jako takhle? Proč nešla ty ty? Já nevím začínat. Já se bojím po hlavu trochu. Ale on to nejdřív zarazí ten zrdo. Máš v podstatě praní. No, říkáte, já ještě mám vlasy. Já už čelo si děláte srandu. Jak to tam lezete? A to jako jde dál? Jste si... Hele, ty jak mě mám docela strach. To by bylo dobrý se tady s nima potkat. No, ale pozor. To je jedno směr. Jak je to dlouhý, to úzký? Nikdo neví. Jak je to úzký dlouhý? Jak to bylo? Nebylo ta otázky se neodpovídá? To je jako hezké. Velmi. Teď se bojím, že se tady něco urazím. Jaký to bylo? Jo, je to dobrý. No, já tam asi nejdu. Ale fakt, v pohodě. Pozor na hlavu, prosím tě. Velký prostor, není tam žádná. Jo, tak já koukám. Myslíš, že je moja? Jo, no. Pozor, prosím tě, na tu hlavu tady. Jo, tam jsou fakt velký prostory. No. A je to krásně pohodlný. No, protože ne. Že je úplně prostě ve svým životě, jak se začne. A jo, a Rozet taky. A Rozet taky. To tam je pohodlný. Ježiš, ty kolena! No, ještě, že jsem si... Ještě mám super levný tepláky. No, ale šéf vypadá ještě hůř. Ale já to zapustím. Tady tebe by ještě A ty fotky máme tam. nějakou taky, ale... Jste byli až po to kamerou. No, ale bacha, my budeme to mít všechno natočený. Takže hezky má vidíte. Kameru mám. Takhle, aha. Sláva. Jeskyňáři. Jo, já ještě. Já jsem věc v jeskyni a nebýt od bahna, to já nebyl v jeskyně. Já bych chtěla být bez bahna. No, musíš se o to pokusit. Pokusím. Já si teď ještě ne. No jo, jdeme. Jo, ty jo. My jdeme teprve teďka. Později. Čaute. Jsme úplně čistý. Zatím pohoda, Si to přiblížíme, tu čistotu. A ještě natoč sebe, protože jsi krásně čistá. Tak je to Prosím, co? Jestli Lenka ještě dostane pivo za to, že bude čistá. Ale jo, jasně. Já bude čistá. Pokračujeme, tady už je to lepší. Tady už se dá aspoň trošku pod dřepu. A tuším, že v těchto botách asi zítra nepůjdu. Ale jdeme k aktivnímu toku pod zemí. Jo. Ne, nejde nikdo jiný, jenom my tři. Ale to je jenom protože je popras. Hele, už slyším vodu. Tak to jdeme správně. A já asi opět vypnu kameru, protože to začíná být znovu na ležáku. Už je voda. To je voda. Jo. Tady je voda. Je to voda? Já nevím, jak byste blíž. No. Upsi. Je voda, no. Tak jsme tady. Vidíš, ještě v té vodě, jak se mě dívá. Ať se umyjeme ruce a můžeme se jít znovu zase. Myslíte, ať se klouznem po tom jílu do vody, jo? Počkej, já si jdu. To je pecka tady, hele, ale. Že jo? Nic nevidím. Jamka. Ale já myslím, že jinak nejsou tak špinavá až na ty kolena. A Myslíš až na záda a tak? A záda? No stopra. Proč? To nemusíš. Podívej se na terku a pochopíš. Ne, terka je v pohodě. Právě, že je nemáš. Podívej se na mě na terku a pochopíš. A co máš? Nemáš. Máš tam vodu? To je nádhera. Ale ty asi znečišťuješ jediný zdroj super pitné vody tady. No dobrý, já si teda asi mít nebudu. Tak se podělíme o společné pocity.
a společné ruce. Super. Skla potřebuješ mít? Tady skla musíš na kameru. Jo, tady je hodně dobrý, normálně. Jako jenom kalhoty. Samo. Špína. Samo odmlžovat. Ale natočím teda. To kamera. Škoda, že nejde natočit kamera. Mě žerou komáři. Udělám pózu. Krásný zadeček. Tak jako stopro, co bychom čekali. A řekni mi svoje pocity. Pocity jsou výborné. Dalo hodně přemýšlení, jako to tak vyjádření, ale super. Od Ivoš. No. Protože jsme super čisté. No, prosím, detail. A ze zadu prostě. Jako dobrý. Ze zadu i se štípencema. Jo, trochu jo. Dobrý, hele. Jsi fakt bezva. Pro srovnání. Bomba. Na zdraví. Ursus. Jestli se na toto dívá můj muž, tak mu chci říct, že tento záběr budu používat jako mučení. Samozřejmě i s hudebním doprovodem. Tak co chleba? Ňufko. Najednou ti jede, ty. Ale už ho snědl. Nesnědl. Snědl? Tam to leží. Teda ty jsi takovej. Mazlínek. Mazlínek. Právě vycházíme do svaté Heleny, je krásný počasí, máme tam být ve 3 hodiny, je to nejspíš 15 km místo 25, takže se moc těšíme. Jo, vyrážíme. Se ti jde v nových trekových ponožkách. Skvěle tedy. Mně tež. Pocity. No, bezvadný. Jo, teď už to bude province, tak to bude. My umřeme. Vypadáme na to, ale. Fakt nevadí. Máme za sebou 2,5 kilometru stoupání. Jsme splavení jako prasátka. Ale máme kameru. Ale máme kameru a jsme o to více orosení, protože jsme se fakt vyděsili, že jsme ji nechali na naší zastávce. Jej! No, jako my jsme byli na high kontrastu. Víc už ho není, no. Toho stínu. Wow. Prst. No, opatrně. Prst. Počkej, taky. A můžu se zeptat, to jsou ty, co jsou z Rovenská? No, to jsou ty, jako co na Rovensku, jenže oni jsou úplně, já tam třeba taky základnu a 200 metrů od nich, který fakt, když fouká, to tak sám skoro nedá spát, a tak tady asi do světa vytáhnout zelený, jo? Na tom zelený, a za nimi je Dunaj. Kam jdeme, Dane? Do jeskyně, Teresko.
jsme na obědové pauze a zavítali jsme k velké jeskyni, kde zřejmě budou pavouci, proto tam Terka nepůjde. Jo, dobrý, to je dost dobrý, to já jsem viděl, jak to je obrovský, když tam takhle stojíš. Paráda, dík. Mám baterku. Ano, i Léňa je připravená. Je, to je hezký. Teda by to má, že to vůbec nejde. Ty jo, úplně se ochladilo. Jak lednička. Wow. Tam zmrzla. Wow. Asi kdyby bys uměla jít, šla by to ožila. Ano, oželila. Wow, bahínko. Mírné. Chci mě tak tam nahoru. No. Já mám bágl nahoře teda. No a tady už teda asi toho moc není vidět ani. Třeba tam asi. Další průzkumná skupina v čele s neohroženými muži. Aha, a mně se asi zamlžila kamera. Nebo se s tím nějak nemůže srovnat. Aha, už. Takže děkujeme za ty dary. Světýlka nám naznačují, kde jsou naši průzkumníci. Bohužel, právě na mě něco káplo. Zřejmě voda, ano, ale byla to pěkná šplouchanice. Těsně na kameru. Takže už i já mám světýlko z kamery, takže bomba. A hrneme se na další průzkum, další super jeskyně. Vzhůru. S další skupinou. Teď jsem si tam pěkně zaklínila nožičku. Avšak nevadí. Zde vidíme jakýsi potok. A obrovské skalní prostory. To je shining z toho světýlka. Právě tady něco prolétlo. Jo, to je dlouhý. Čekáme na rozet. Kouří se nám od úst, jaká je tu zima. Demonstrace. No, tak tohle vystříneme. Ano, a první výzkumná skupina už se nám ztratila. Což není dobré znamení, ale jsou slyšet. Prostory to jsou opravdu ohromné, takže upřímně ani nevím, kam šli. Zřejmě sem, oni šli nahoru. Aha. Tak jdem za nima, myslíš? Ale abychom se nescukli. Tak co, nebudeme zpátky? Ještě dál? Já už asi nechci dál. Já se asi bojím, nebo co? Jsem se oslnila. Aha, jsem super odvážná a chytrá. Já nevím, tak já jdu zpátky. Já mám totiž trochu hlad. Nebo chceš jít tam ještě? No tak jdem tam aspoň. Tak jo. Zatím nekřičej, jakože otáčíme se. Tak to jdeme zkusit. Hele, ale plazit se mi úplně nechce. To je fakt jako maličký, no právě.
Wow. Ty kolena dostávají zabrat. Aha. Jak to tam vypadá? Máte fajn nožičky. Co to jako je? To je smutný. My jsme chtěli bafnout, že jo? A teď máte bílý nohy. Na ty jsme nepomysleli. No sakra. Ahoj. Ale předtím nabejte plejc. Ale to je super, tadyhle prostě víš co, jestli fakt dá skovat. Tak vylez tam, tě pak Salome je nejmenší. To je pravda. Salome by tam mohla, když ona nemá kartečku i ty. Půjče mi to baterko. Tak jo, to by stačilo, aby nám zbyla šťáva a hlavně prostor na další zajímavá objevování. Budou záběry. Není na to trochu funění. Škoda, že tady vypadá tak jako rovný v té kameře. No rovný. To jako nikdo neocení, tu naší námahu. To jsou rady. Ne, a já teda úplně měla. Já právě taky nevím ještě, no. Bloudili jsme právě na blbůzdorné cestě, kde se nedá zabloudit. No, takže čekáme a nevíme, kam jít. s náma i učitelé pro upřesnění. Není to jen naše zásluha, no. Tak, snažíme se obrátit na GPS-ku. Nicméně zřejmě nám to nebude moc platný. A bude to tedy 50/50. Takže už jsme se našli. Tak to jsem si myslela, že by to bylo tam. Ono tady ještě Bylo to velice nemilé ztracení. Tak se kouknu, to není, tohle to je ona. No to mně přijde, že jakoby tohle to... Co nedáme si tam, kde nesedneme se? Párkrát po to. Děkuju. Kolem toho, jak je to mokrý. Takže jsme konečně ve Svaté Heleně. Cesta byla v skutku pro náročné. Ano, to je tak hnusný, člověk tady trpí úplně na dně. To vůbec není tak. Že by vytoužená hospoda u Pepsiho. Neskrývaná radost. Tak, no to si můžeme povídat, jaká byla Sahara, kde mezi polem a polovce. Jsme vás varovali. Kolik je? A nemá vytahaný břicho. Tak šup, necháme si tě. Jaký to nevadí, že si držíte? Já znám, nebej se. Já už se nebudu mít. Hele, bez mojí nohy.
tak jsem strašně šťastná, že jsem dorazila do svaté Heleny. Tak jsem to trošku nezvládla v jeskyni. Chodila jsem lachtaná na břicho, ale všechno v pohodě. A mám krásně povlečenou postel od Teresky, takže parádička. Takže super, máme krásné bydleníčko. A jsme moc rádi, že už jsme tady. Natočíme to ještě u Dana. Bychom si to tady pěkně zapamatovali. Světlo jsem taky nenašla, ale koupelna je super. A jo? Já teda točím jako Pako evidentně. Ano, rádi si myjeme ruce. To především můj muž nebude chápat, ale je to tak. Co? A právě odcházíme k Dunaji a jde vidět takhle za mnou. Je krásný počasí, takže by to mohlo být fajn. Cestou navštívíme ještě jeskyni. Už to bude asi naše 5. jeskyně. Vyrazili? Je to nehejbou. Dole jeskyně, tyjo. Tyjo, tak to bych si tam hezlo. Jak je to auto malý, ty vole? To ano. A my jdeme kam, jako? Jdeme zpátky. No, spát. Kam? Spát. Zpátky, spát. Ještě říkali, že je tam zpátky. Vlažíme se v korýtku. Korýtku, pítku pro koně. Tak a hurá domů, než mírně skolabuji. Tento modrý baráček, to už je ono. Nechám asi zapnout tu kameru, abych to mohla natočit. Opět je asi 1 milion na slunci a 500 000 ve stínu. Takže hurá domů. Ahoj, pejsku. Ahoj. Super teplotka. To nám zbylo z oběda. Nejlepší rohlíčky na světě. Mňam. Právě odcházím na Elizabeth? Nebo já nevím, jak se to jmenuje. Prý tam nic není, ale tak je venku jenom málo stupňů, 31, tak kdo by nešel venku ve 3 hodiny. Tak se těším. Tak čau. Tak už. Je čas odjezdu. Od domácích jsme napakovaný sýrem, slivovicí, takže bude asi party v autobuse. Šíkovej džem jsme dostali, výbornou večeři. Balíčky na cestu. Nevím, jak se skoulím do autobusu. A co ještě? Nic, zakončení výletu skvělá. Skvělá.
atmosféra celého Banátu, nádhera. Počasí 31 stupňů, to musím říct. Dusno, ale nádhera. Těšíme se domů. Jsme mírně vyřízení, ale máme nejlepší zážitky. Hi. Už máte naložený bágly? Ano. Ještě minutu na to máte. Super, já jdu ještě do krámu. Je otevřeno ještě. Naschledanou. Naschledanou. Jo, tak my jsme potkali na cestě, ale za ní na půl. Podepisováním prezenčních listin a vyplňováním evaluačního dotazníku končí náš zájezd. Loučíme se se svatou Helenou. Buďte jako ve škole. Ano, někteří potřebují nový formulář. Chtěla jsem dát jedničku.